Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 332, linky S7, dopravce České dráhy ze stanice Linz Hauptbahnhof s příjezdem 15 hodin 36 minut bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu pozdního příjezdu z dráhy jiného provozovatele. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 332, service EX7 operated by České dráhy from Linz Hauptbahnhof arriving at 15:36 is delayed by 15 minutes. The delay may change. Osobní vlak číslo 9475 linky S9 dopravce České dráhy do stanice Lysá nad Labem s odjezdem 15 hodin 36 minut je přistaven na nástupišti číslo 5 severní část. Do vlaku Intercity číslo 511 dopravce České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín s odjezdem 15 hodin 32 minut na nástupišti číslo 2 severní část. Přestupujte do vlaku Intercity číslo 511 dopravce České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín s odjezdem 15 hodin 32 minut na nástupišti číslo 2 severní část. Osobní vlak číslo 9475 linky S9 dopravce České dráhy do stanice Lysá nad Labem s odjezdem 15 hodin 36 minut odjede od nástupiště číslo 5 severní část. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 926 linky R10 dopravce České dráhy ze stanice Trutnov hlavní nádraží s příjezdem 15 hodin 43 minut bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Přestupujte do vlaku Intercity číslo 511 dopravce České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín s odjezdem 15 hodin 32 minut na nástupišti číslo 2 severní část. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 142 linky X1 dopravce České dráhy ze stanice Žilina s příjezdem 15 hodin 34 minut bude o 40 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Číslo 281 linky X3 dopravce České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Bratislava hlavná stanice a Budapešť Nyugati Pályaudvar s odjezdem 15 hodin 44 minut bude přistaven k nástupišti číslo 4. The Eurocity train number 281 service EX3 operated by České dráhy to Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Bratislava hlavná stanica and Budapešť Nyugati Pályaudvar. Departing at 15:44 will be ready at platform number 4. Rychlík
číslo 682 linky R20 dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží s odjezdem v 15 hodin 45 minut je přistaven k nástupišti číslo 6. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 332 linky X7 dopravce České dráhy ze stanice Linz Hauptbahnhof s příjezdem v 15 hodin 36 minut bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu pozdního příjezdu z dráhy jiného provozovatele. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 332 service EX7 operated by České dráhy from Linz Hauptbahnhof arriving at 15:36 is delayed by 15 minutes. The delay may change. Osobní vlak číslo 8850 linky S7 dopravce České dráhy do stanice Karlštejn s odjezdem v 15 hodin 45 minut přijede nástupišti číslo 1 jižní část. Osobní vlak číslo 9512 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Všetaty s odjezdem v 15 hodin 46 minut je přistaven k nástupišti číslo 7 severní část. Rychlík číslo 723 linky R17 dopravce České dráhy do stanice Tábor, Veselí nad Lužnicí a České Velenice s odjezdem 15 hodin 46 minut je přistaven k nástupišti číslo 6 jižní část. Osobní vlak číslo 8849 linky S7 dopravce České dráhy do stanice Český Vrok s odjezdem 15 hodin 41 minut přijede nástupiště číslo 3 severní část. Osobní vlak číslo 2551 linky S9 dopravce České dráhy do stanice Strančice a Benešov u Prahy s odjezdem v 15 hodin 51 minut je přistaven k nástupišti číslo 7 jižní část. Vlak RJ číslo 1013 dopravce RegioJet do stanice Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov a Opava Východ s odjezdem v 15 hodin 50 minut bude přistaven k nástupišti číslo 5. The train RJ number 1013 operated by RegioJet to Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava, Svinov and Opava Východ departing at 15:50 will be ready at platform number 5. Rychlík číslo 682 linky R20 dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží s odjezdem v 15 hodin 45 minut odjede od nástupiště číslo 6. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 926 linky R10 dopravce České dráhy ze stanice Trutnov hlavní nádraží s příjezdem v 15 hodin 43 minut bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Osobní vlak číslo 9512 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Všetaty s odjezdem v 15 hodin 46 minut odjede od nástupiště číslo 7 severní část. Rychlík číslo 723 linky R17 dopravce České dráhy do stanice Tábor, Veselí nad Lužnicí a České Velenice s odjezdem v 15 hodin 46 minut odjede od nástupiště číslo 6 jižní část.